nahoře se umoucilo, trošku tady kapalo, nevím, jestli i dole spadlo pár kapelky tady, docela jo, ale už je to všechno v pořádku, lehce pouká, ale je to v pohodě. Zatím nám všem tady je docela teplo, ale závodníkům na trati je podle mě totální vedro, protože ta tepovka se pochopitelně zvyšuje v tom nejvyšším stoupání, v tom nejprudším stoupání ta tepovka skutečně skáče nahoru. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Viděli tedy v rozběhu číslo 8, tak to bylo neuvěřitelné, to bylo úžasné. 10 metrů zběhej! Jsou to vypadalo, jak kdyby to mělo být finále. Takže pro vás, pro všechny důležitá informace, bude to klouzat. Konec konců říká to i Kuba Šiárník, loňský vítěz a jeden z těch, co zaběhl nejlepší čas, klouže to, dávejte na to pozor. No a teď v cíli golman, to je podle mě, golman má kopačky. Co? Nic neslyším. To je úžasný, co všechno. Yeah.
15 sekund. 10. 10 minut vás odstartujeme, pánové, tak ať jste tady, prosím, všichni ze semifinále číslo 2, prosím, pojďte sem na startovní bod, měli ty první dva, kteří se drželi dopředu a dohání je zbytek. Jako jsme několikrát předeslali, a je to i podle vašich zkušeností, protože jste v semifinále, vidíte to sami, nerozhoduje se tady dole. Na 6000 metrů nad mořem. Tak to už teda vůbec nevím, jak to chcete zvládnout s tím říčkým vzduchem a vším z vás. Backline ve výšce 400 metrů. Kráčí směrem od tribuny. Bude za chvíličku přecházet tu travnatou část.